Tak, je pravda, že teda přijeli včera zhruba v 5 hodin, pak jsme zhruba do 7 diskutovali, jaké jsou jejich potřeby, co by od nás potřebovali, jak to vůbec bude dál. Je to první vlastně skupinka, která dojela během noci a teď dnešního dne dojede teda další skupinky, ale troufám si tvrdit, že ty potřeby budou pořád stejné nebo velmi podobné, ať se to týká vyřízení víza, třeba i prodloužení platnosti pasů. Chtějí se samozřejmě zorientovat tady, potřebují nakoupit si nějaké věci, těch bodů je celá řada, na některé jsme byli připraveni, na některé se dopřipravujeme. Já bych po dnešku rád určil pracovní skupinu, nebo chcete-li, říkáme tomu krizový štáb, který se o to bude starat. V tuto chvíli už je jasné, že to padne na krizové řízení města Chrudimi. V tuto chvíli je posilováno o další pracovní síly, abychom byli schopni prostě promptně reagovat a zítra by měly být známy i telefonní čísla a jednotné e-maily, kam se dají posílat jednak požadavky a jednak vlastně nabídky pomoci. Takže pokud to nevidíte dneska někdo 28. února, tak poprosím, vyčkejte s tím, není zatím potřeba nic řešit, všechno je v tuto chvíli zajištěné pro ty, co tady jsou a my v tuto chvíli děláme ten soupis a připravujeme se na vlastně další postup, i třeba pro víc lidí.